Ještě než se podíváme tedy na to, co se tady dělo předcházející měsíc v dubnu 1945, tak bych tady ještě přečetl, jak to vypadalo v dubnu 1945, když končila válka u letecké jednotky, sovětské letecké jednotky. Tak. Vraťme se k událostem 9. května u nás v klubu. Vše se seběhlo neočekávaně. Ještě někdy kolem půlnoci se ze dvora domu, kde bydleli letci ze druhé letky Plotníkova, ozvali výstřely z pistolí, jež narušili ranní spánek. První, co si každý, kdo se probudil, myslel, jsme napadení. Ti, kteří stříleli, nebyli ve tmě vidět. Za nedlouho se ozvala střelba z kulometu na letišti. Zdálo se, že se myšlenky o přepadení naplňují. Tento pocit ještě potvrzovala skutečnost, že se v našem prostoru působnosti občas objevovaly menší ozbrojené skupiny. Všichni jsme se rychle oblékli, vzali jsme si osobní zbraně a rozhodli se pokusit proniknout k letadlu. Tehdy střelba ještě zesílila o výkřiky. Ura! Uslyšeli jsme přijíždět automobil. Nebylo pochyb. Byli jsme přepadeni. Najednou jsem uslyšel známý hlas technika letadla Grigorije Pavlenka. Proč spíte? Vyhráli jsme! Došlo k tomu tak, že technici, kteří zůstali na letišti a pracovali v noci, aby opravili neletoschopné stroje, jako první uslyšeli o vítězství a tímto způsobem oslavili. Nastalo jitro, žádné rozkazy do štábu klubu nepřišly, ale i tak jsme se rozhodli zachovat běžný denní režim. Šli jsme na snídani do jídelny a odtud se vypravili na letiště. Pluk se nacházel na dolnoslezském letišti Sagan, dnešní Polská Sagan, poznámka autora. Očekávat rozkazy. Na rozkazy jsme nemuseli dlouho čekat. Dozorčí ze štábu předal rozkaz, aby se všichni příslušníci pluku vyrovnali u štábu divize. Ve formaci s vlajkou pluku jsme připochodovali na místo, kde už stály další pluky 80. a 82. gardové bitevní letecké pluky. Zanedlouho přijel autem velitel divize gardový plukovník Dobiš. Už měl všechny informace o tom, co se dnes bude dít. Po krátkém shromáždění je nám všem popřál vítězství a popřál dobré zdraví a hodně štěstí, nás seznámil s bojovými úkoly. 9. květen se nakonec pro nás stal skutečným obyčejným pracovním dnem. Takže tady je jenom taková vzpomínka, jak vypadal konec války na tom letišti, z kterého 8. května a 9. května vyrazili ty sovětští piloti na jeden z posledních letů tím naším prostorem. Jak už jsem říkal, podíváme se teda i na to, co předcházelo tomu květnovému bombardování, a to bylo bombardování dubnu našeho prostoru, a to mají tentokrát na svědomí naši druzí spojenci. Jsou to angloamerické nálety. Tady máme dvě data potvrzená, třetí datum je takové sporné. 100% 14.4. a 29.4. 26.4. ještě není zcela potvrzeno. Tady toho 29. měly bomby spadnout tedy v okolí Svárova směrem na Žizníkov. Tam vlastně v tom prostoru jsou ještě dodnes patrné takové jakoby díry. Ono to vypadá, že tam lidé chodili těžit písek, samozřejmě tam chodili těžit písek, ale i dnes je tam vidět jeden krásný kráter, takový krásný kruhový, který tam je nedaleko té kapličky. Když byste šli na Žizníkov, tak tam je krásně vidět prostě kráter od bombardování. Posléze tam lidé přicházeli, brali si tam písek, takže ten terén je značně jako setřelý, ale tenhle ten kráter tam je vidět poměrně dobře. Obecní les měl dostat také zásah. A nejznámější je to, co známe, možná si vybavíte fotku, až ji uvidíte, že jste ji už viděli, a to je útok vlastně patrně tohoto letadla, typu tohoto letadla, Thunderbolt amerického letadla, které mělo velmi, velmi ostrou ráži. A tady bych si dovolil přečíst vzpomínku jednoho očitého svědka.
Je to pan Ladislav Křivánek, který pracoval v rámci svého totálního nasazení jako skladištní dělník ve velkou obchodě Gedeka ve domu ČP2, což je dneska vlastně infocentrum hned vedle radnice. Zásobovali jsme potravinami většinu obchodů na okrese Česká Lípa. Tady jsem také zažil nálet amerických hloubkařů na cisternový vlak. Vyběhli jsme na půdu domů paní Wagnerové, která měla v přízemí koloniál, a sledovali jsme kruhový nálet stíhaček na cisterny naplněné pohonnými hmotami pro letiště v Hradčanech. Nejednalo se o bombardování, byly to střely s mimořádnou důrazností, jak jsme si mohli další dny ověřit. I semafor byl rozstřílený. Pro zajímavost bych ještě uvedl, že všechny vagony hořely až na poslední, který byl skryt hustým tmavým kouřem a tím se zachránil. Celý prostor dnešní zahrádkářské kolonie byl zamořen pohonnými hmotami a obyvatelé z okolí si je nabírali do náruč a odváželi na rozvíkách. Historik Ladislav Smejkal tomu ještě dodal v roce 2007. Železničáři se snažili vyvést cisterny po děčínské trati do lesa u Dolní Lipchavy. V oblouku za nádražím je letouny dostihly a zapálili několik vagonů pohonných hmot cisternám. Velká clona dýmu úplně zakryla podle jednoho pamětníka výhled na horu Kozel. Po požáru nebo i během něj byly svaleny asi 3 vagóny pod násem. Doprava byla brzy obnovena. Takže tohle to je jenom takové doplnění, které vyšlo v osobním sdělení Ladislavu Smejkalovi a ještě potom následně vyšlo v Českolipském deníku v článku Svědectví staré 60 let 16. května 2005 na straně 21. Takže to jsou dvě svědectví, nebo jedno svědectví a jedno jako